Jak vás napadlo jít na transplantaci? Jednou při prohlížení fotografií jsem si všiml ustupujících koutů a vlastně takzvaného CDčka na temení hlavy. Vůbec jsem tomu do té chvíle nevěnoval pozornost, chodil jsem to na krátkou ostříhaný. Nicméně, když jsem šel zpět v albech, co mám, tak vlastně jsem si uvědomil, že problém s vypadáváním vlasů byl už cca před 10 lety. Úplně náhodou, o několik týdnů později jsem potkal kolegu v práci, který mi vlastně ukázal, vysvětlil, že vlastně špička na transplantaci vlasů na světě je Turecko, což mě z začátku překvapilo. Nicméně tam byl ten první impuls, který mě vedl o tom uvažovat a přemýšlet o tom, budu to řešit, nebudu to řešit. Ve chvíli, kdy jsem se rozhodl a měl jsem i takové to malé posvěcení od manželky, že je správně do toho jít, tak jsem začal řešit vlastně několik věcí. První, kde tu transplantaci se nechat udělat. A za druhý, kolik vlastně peněz by to mělo stát.